OK, takže čus, tady Petr a vítám vás dneska u dalšího videa na svém kanále. Dneska se společně podíváme na smazaný girlfriend tag Ondry Vlčka. Pravděpodobně to je to něco, co Ondra nechtěl, aby jsme nějakým způsobem viděli. Bohužel pro Ondru žijeme v době, kdy internet je doopravdy místo, kam jednou něco nahraješ a vždycky to tam prostě bude. Nikdo to někde bude mít uložený, obzvlášť u těch kontroverznějších videí. Ale ještě než začneme, tak vás tento video poprosil o like, poprosím vás třeba 5000 lajků, protože proč ne? Já jsem si řekl, že prostě začnu házet čísla, i když prostě 5000 lajků nebude. Teda budu hodně smutný, když nebude 5000 lajků, protože nebudu moc flexit na kámoše, chápeme se. Pokud jste nový na tomhle kanále nebo jste mi zrušili odběr, protože jsem točil sračky, tak bych vás poprosil, abyste mi ten odběr zase hezky vrátili zpátky. Zazvonili na zvoneček a samozřejmě nezapomněli vejpány jako od Petr 10, protože proč ne? Proč bych to tady neplagnul, že jo? Proč ne? Jakoby. Jeden důvod, proč ne? Proč bych nemohl? Já jsem občas fakt rád, že mi YouTube vypl ty komentáře, protože proč byste mě pravděpodobně sežrali dole v komentech. Ale whatever, podle mě se usaďte, vyčlete si cecíčky a dáme se do toho. Jo, podíváme se na smazaný girlfriend tag Ondry Vlčka. Čau, my bychom vás dneska chtěli s Verčou přivítat u, dejme tomu, asi prvního normálního videa v tomto roce, že ano, Verčo? Ano. A dneska to bude, řekl bych, celkem dost, ne že očekávané, ale takové video, které my společně jsme chtěli hodně dlouho natočit a přemýšleli jsme, jestli to máme udělat nebo ne. A nakonec jsme se rozhodli, že to uděláme, že? Já nechci být jako rejpal, jo? Nechci být takový ten, co má se vším problém. Ale Ondro, ty vole, Ondřej, prosím! Přijde ti to jako... To prostě není dobrý nápad, Ondro. To není dobrý nápad točit takovýhle video. Kolikrát ti to máme říkat, OK? Tohle není normální a rozhodně to není dobrý nápad tohle video točit, ale Ondra ne, Ondra je big brain, Ondra to prostě musí natočit. Úplně jsem se narozčiloval tady na tom. Ty je otázka, jak a kde jsme se poznali. No, je to taková trošku, řekl bych, i delší historie. Je to hlavně dost divná otázka, kde pozná 22-letý týpek 13-letou holku. Hej, ale dozvíme se, OK? Dozvíme se, jak se tohle teda sakra stalo. A jak? Mám na to odpovědět já, nebo? Ano, ty. Já to mám říct, jo? Jak a kde? No tak když začnu, nebo možná i kdy, jo? Psal se den... Kdy to bylo? Já si 9. října 2018 a... To je hodně divný, kdy se spotkal s někým poprvé. Ale hej, možná jsou šílení. Já nevím, pamatujete si, kdy jste potkali svoji holku poprvé? Ty z vás, co mají holku, věřím, že spousta z vás stejný panicové a nejbírdí, jako jsem já, jo? Ale hej, pamatujete si, kdy jste poprvé potkali svou holku, manželku, přítelkyni, říkejte s tomu, jak chcete, jo? Pamatujete si to někdo z vás? Já teda ne. Vím kde, netuším kdy. No, jak to probíhalo? Probíhalo to způsobem, že jsem byl domluvený s kamarádem Tomášem Vašicou, asi ho znáte z některých videí, který chodil právě s holkou, která chodila s Verčou do třídy, nebo stále chodí, a byli jsme jako každý den domluveni ven. Tak mi řekl jako, že kámo, zajdeme dneska ven? Říkám, jo, v pohodě. Já jakoby nevím, Ondra, nebo já jako nevím. Já možná je to jako jenom tady, ale nikdo mi asi už jako třeba 5 let nenapsal, že čau, nejdeš ven. Nevím, možná je to jenom tím, co dělám, nebo tím, jaký jsem, ale hrozně dlouho mi nepřipadává, že většinou chodí, co děláš, píčo. Jo, to jsou zprávy, které chodí mě, nebo hochu, co děláš. To píše Karel, kdo sledujete můj Instagram, Peťa TV, víte, kdo je Karel. A řekl potom, no ale musíme ještě počkat, jakoby na jeho přítelkyni, nebo na jeho holku, nebo jak chcete, před školou. Říkám, v pohodě. Jakoby dva dospělí týpci, co čekají na... Dva dospělí týpci, co čekají před základní školou na holky. To je ma. Masterpiece, jakoby. Teď jsem se pobavil, hoši. Bo, nikdy jsem tam sice nebyl, ale řekl jsem si, dobře, nebude problém. No tak pro mě přišel domů klasicky ta škola, kde ta jeho přítelkyně chodí. Abyste pochopili, je to samozřejmě ex-přítelkyně, jo? Už spolu nejsou, ale to úplně v tomhle příběhu nehraje roli. No, abych se dostal k tomu... A vpravdu nehraje to roli, ale řekl nám to. Roli to nehraje, OK? Není to nějak důležitý, ale Ondra je good boy a Ondra nám to řekl. Protože co bychom bez té informace dělali? Nic. Umlavním. Šli jsme spolu čekat na tu přítelkyni od toho Tomáše, bývalou přítelkyni, a najednou se stala taková zvláštní věc. Verunka, která s ní chodí do třídy, tak vyšla ven. Roztáhly se oblaka, začala hrát vážná hudba a tam jsem jí spatřil. Pobavil jsem se, nebudu vám lhát. No a
Teď nevím přesně, jak to bylo, nechtěl bych to úplně jako zkomolit, ale něco si říkala na mě. Jo, že po tobě chce autograf. Jo, tam byl ještě s ním vyšel vlastně kamarád a dělali si z toho tak trošku srandu, že by po mně chtěl autogram. Pocit ještě prostě 13-letý děcka pochcávají před základní školou, to je prostě ma, to je on point jakoby. Oh, můj bože, jakoby. bavím se prostě. No a já jsem se s tou Verčou tak nějak dal, jak se říká, do řeči a upřímně vůbec jsem nevěděl, že jí je tolik, kolik jí je, protože jsem věděl, že ta přítelkyně od toho Tomáše, dejme tomu, chodí do 8/9. třídy, takže jsem si řekl, bude jí aspoň tak 15, tak to přece nebude žádný problém. No potom jsem se nějak tak dozvěděl, že jí 15 úplně není, každopádně i přesto všechno jsme se začali bavit. Pak aspoň, že se to dozvěděl. Ale tohle je takový ten klasický, co prostě slyší. Já jsem nevěděl, kolik tý holce bylo, já jsem to nevěděl. budiš. Ale jí bylo 15 už. Jako bylo jí 15, no. No tak právě proto jsem si i myslel, že i tobě bude, ale bohužel. No každopádně... Ale bohužel, jakoby víme, na co Ondra myslí. Chlípník jeden, ale bohužel. Takže kdybychom to takhle zhrnuli, bylo to před školou. Známe se kvůli Tomáše. Napízel ty bombony před tou školou. sorry, já prostě bavím se na tomto videu. Fakt jako dost, ty vole. Fakt jako dost. Za což mu celkem dost vděčím. Ty taky doufám. Strašně. No. Jo. A bylo to teda víceméně u školy a potom jsme se vlastně dali nějak tak jako dohromady, nemyslím teda jako vztah, ale chodili jsme ven a to bylo vlastně kvůli toho Tomáše, který mě s ním potom tak nějak ještě seznámil. Nechodili jsme vůbec ven sami dva. Že to by bylo divný, teď už to teda divný očividně není, ale bylo by to divný, jo, ale budíš. Jako my dva, ale s dalšíma kamarádama, jako byl právě ten Tomáš a další, třeba Verčiné kamarádky zházené a tak dále, že? Jo, takže Ondra hromada prostě 13 letej hulek. Můj bože. Mua, masterpiece tohle video. Masterpiece vám říkáme. Další častá otázka nebo série otázek je, jak reagujeme na hejty, jestli jsme spolu šťastní i přesto všechno, co se děje, jak na nás lidi reagujou, jak na nás venku pokřikujou, co nám píšou, jak na nás reagovali různí youtubeři. To jsem já? To mě zajímá, jak se k tomu stavíte, k tomu, že to není normální. To si klidně poslechnu. Jestli nám to prostě nevadí. Samozřejmě z části nám to vadí, to nedá se to úplně přehlížet, ale i přesto bych, teda aspoň já sám za sebe řekl, že spolu šťastní jsme. Jo. A nevím, no, jako asi víte, třeba z Verčiného TikToku nebo z Verčiných Instagramů, že kvůli tomu měla nějaké problémy, ale nebudeme se o tom úplně bavit dopodrobna. Neříkám, že já bych kvůli tomu měl přímo nějaké třeba psychické problémy, ale je pravda, že několikrát jsem chtěl s internetem třeba skončit. To by bylo všichni haleluja, že takhle ty konfety, že puf. můj bože, možná by to bylo rozumný, Ondro, možná by to bylo rozumný. Kvůli tomu, protože v té době těch největších kauz to byl takový nátlak, že málo kdo z vás si to dokáže představit, ale tím zase nechci nějak nás obhajovat nebo jako dělat a hrát si tady na chudinky. No rozhodně chudinka nejseš, Ondro, jo, ta holka svým způsobem chudinka je, protože to je v tom tak nějak jako nevině, ta je mladá, blbá, ale ty nejseš, okay? Ty nejseš. Ještě aby sis na chudinku hrál, ty vole. Kde vytáhne tu oběť karta, že já jsem tady oběť. No to víš, že jo. Každopádně, jak reagujete na hejty? Většinou, když to čteme nebo něco takového, tak toho člověka buď ignorujeme, nebo mu řekneme svůj názor, nebo ho prostě zablokujeme. Tak jde o... Zablokovat lidi, to je řešení na všechny. Totiž zablokovat a tím ten problém zmizí. Rozumný. To, jak ten hejt jako... ti lidi podají, jestli to je vulgárně, nemá smysl se k tomu nějak vyjadřovat. Když ho někdo dokáže podat jako nějakou konstruktivní kritiku, tak se k tomu i rádi jako vyjádříme. Konstruktivní kritika. Tohle není normální. Konec. Tečka. Nic víc se to nedá vymyslet. Já konstruktivnější už to nebude. Když je to něco, co se prostě dá nějakým způsobem jako takhle okomentovat. Jo, všechno se dá nějakým způsobem okomentovat, že co se máme povídat. To jsem tady já bych cokoliv komentoval. Jste měli sex? No, tak se vyjádří Verčo. Verča říkala, že tuhle otázku si strašně chce vzít pro sebe, tak já jí nechám slovo. Ne, neměli jsme spolu ještě sex, nespali jsme spolu a... To už by bylo ještě divnější, než to divný je. Jo, samozřejmě,
Můžeme jim to věřit, nemusíme jim to věřit, jo? V tom já se asi ještě urat nebudu. To je jako její věc, jo? Jemu do toho není už vůbec nic, jakoby Ondrovi, ale hej. Jestli je to pravda, tak je to rozumný, okej? Okay? A to z jediného důvodu. Za prvé, není mi ještě 15. A za druhé, vztah není jenom o sexu. A i kdyby mi bylo 16, tak to, že spolu chodíme, neznamená, že po týdnu hned se spolu vyspíme. 16 ne. Jo, já jakoby tohle mi říkal můj táta. Jo, to mám od táty. On je rozdíl, jak to prostě vnímáš těch 16, ale když je ti prostě 22 nebo kolik je Ondrovi, tak už to prostě k tomu nějakým způsobem jako patří. Jo, a to je ten největší problém tady len z těch jako vztahů. Jo, že prostě ten, nebo aspoň já to tak tomu věřím, že ten týpek má nějaký svý potřeby, jako takhle starý. Ale budíš, jako třeba Ondra nemá, jakoby. Třeba to nikdy nedělal a tak neví prostě, ale proto si myslím, že je to pičovina, protože prostě v těch jako dospělý člověk už nějakou potřebu jako má, ale hej, budíš, dobrý, jdeme dál. A ani po měsíci prostě chce to nějaký čas, než se poznáme, zblížíme a než tomu člověku věříme. Takže si myslím, že to chce čas a že než mi bude 15, tak za tu dobu už jsme spolu, budeme spolu rok a půl a už nám to jak kdyby bude stačit k tomu, že už se prostě známe a věříme si. No Ondra to měl teda jako investici, jestli jsem to pochopil dobře. Ondra to měl jako investici, tenhle brzký začátek vztahu, že si ji vychová a pak 15 to tam loupne. Jakoby. Aby nemusel čekat 2 měsíce, než se seznámí, chápu, rozumím. Chytrý business move, investice, jo? Stop. Jinými slovy, Verča není takový ten typ holky, kterou můžete potkat dneska někde na nádraží. No třeba nebo na různých takových těch akcích ve 12, ve 13, které, jak to slušně říct, roztahujou každému klukovi, jo? Ono se to děje, ale vy to neřešíte z důvodu, že to prostě nevidíte. Jo, my jsme na tom internetu jakoby takový pár, který... Ono se to jakoby děje, jo? Nikdo netvrdí, že se takové věci nedějou, ok? Ale problém je, jak se to jako veřejně prezentuje. To je ten problém. To je ten mama mia špaget problém. Jak to říct, nebyl úplně jako pro vás normální. Každopádně tím chci říct, že spoustu lidí nám psalo, že měli nebo znají podobné vztahy, které byly od sebe i ještě hůř, jo? Když to tak jako řeknu. Já taky znám teda osobně jako holku, která má 16. A chlapa, který má přes 30. Jo, jenomže 16 a 30, jasně, rozdíl je tam obrovský, ale už je to legální, tak nějak. Furt je to divný, ale už to není, ok? Na osmičku, jakoby. taky znám lidi, co jsou od sebe jako vohodně, no, tak jako to se stane, viď? Ale jak ten čas jde dál, tak už ten rozestup není tak hrozný, ale 23 nebo 22 nebo kolik je Ondrovi a 13 bylo fakt málo, jakoby. Fakt divný, fakt špatně. Jako je tam ten rozdíl větší, no. No. No říkám, prostě Verča je holka, která už mi to říkala od začátku, že třeba by ani v těch 15 přímo nepotřebovala jako ten sex a že by si počkala třeba do 17, že se o tom aj bavila s mamkou nebo něco takového, ne? Že mamka na to taky měla takový názor. Já vím, že spoustu z vás to řeší, spoustu z vás to zajímá, ale my vám tady říkáme, že ne. Ale můžete si samozřejmě myslet, co chcete, s tím asi nic neuděláme, ale... Přesně to taky uděláme, budeme si myslet svoje a vy s tím nic neuděláte. Ale jako jestli to, co tady říkali, je pravda, tak je to rozumnější, ok? Je to furt divný, nebudem tvrdit, že to není divný, to nemůžeš tvrdit ani ty, Ondro, ani ty, Verče, to prostě není divný, ale aspoň budíš tohle, jdeme dál. No. Poslední otázka, která tady je taky často, vím, že to říkám o každé, jenže oni se fakt jako recyklují a často se opakujou. Jestli chceme mít někdy v budoucnu svatbu a jestli chceme mít děti, To je něco, co by se určitě mělo řešit se 14 letou holkou, ty píče. Jsem jediný, komu to tady, nebo nejsem asi jediný, že video, to Ondro to video smazal, ale tohle mu přijde normální. Kdyby mu bylo 14, tak to možná pochopím. Možná i těch 15, 16, kdyby mu bylo, ale teď jsem si vytrhl sluchátka z uší a dost to bolelo, jakoby. V případě kolik a jestli už máme jména třeba vymyšlené. Takže já řeknu část a to řeknu o té svatbě a ty řekneš o těch dětech, jo? Ano, samozřejmě, jako kdo by to neplánoval takhle, každý má takový ten... Kdo by to plánoval se 14 let, to zvedně ruku! Jakoby. Já nevím, jestli to ten Ondra prostě neslyší, nevidí, když to video stříhá, že mu to nedojde, že to zní fakt hrozně. Já nevím, jestli to neví, jo, jestli to nechápe, jak špagety, jako já jsem z toho fakt vykryplený, jako by trochu. Fakt to jako, že mu to nedojde, jo, když to jako říká, tak to pochopí, ale pak když to stříhá to video, tak že mu to nedojde. Ten vysněný život, jak bude žít někde v domečku 8+1 třeba
se dvěma nebo třema patrama a s milionem dětí, ne, to asi ne. Každopádně jo, tu svatbu jako plánujeme, každopádně nedá se to úplně plánovat. Ondro, stejně až bude 16, tak ti uteče, jakoby, okej? Okay? A pokud to nebude v 16, jak to bude ve 20? To je jakoby, to vám tady dám moudro pro všechny z vás, tady je tady 15, 16, máte tu holku a myslíte si, že spolu budete do konce života a většinou to tak jako nedopadá. A jo, v 16 můžeš být jako zamilovaný, jak se ti líbí, ale většinou to nedopadne. A pokud už to dopadne fakt jako na dlouho, tak se to pak někde v průběhu skurví, jo? A je podle mě lepší si užít takový ty mladý léta, taky jsem byl s holkou od nějakej, no byl jsem přes 3, možná 3 roky a prostě se to v tobě jako zlomí, tak jsem si potom dal rok a půl, dva, kdy jsem buchal do toho a teď jsem dobrý, ale jakoby s ty mladý vztahy většinou nevydržej. Nechci vám to kazit, ale jednou někde na cestě se to skurví. A ještě to bude dost dlouho trvat? No ty děti, jsme chtěli 2. No a ty jsi říkala, řekni to, jak to je, jakoby, jak jsi to měla dříve, jo, v hlavě. Dříve jsem nechtěla ani jedno dítě, protože jelikož jsem se už od malička starala o svoje ségry malé, fakt jsem je měla, jako kdyby na plný úvazek, jsem byla v podstatě, kdyby na mateřské, jsem se cítila. Já jakoby na jednu stranu věřím, že ona ta, jak se jmenuje, Veronika, bude dost vyspělá pravděpodobně na svůj věk. Jo, jestli tohle, co tady říká, je pravda, jestli jste od malička, jestli byli s mámou sami, stala se starat o děcka, tak jako asi už jakoby trošku rychleji dospěla, ale to nic není na tom, že je 14 v tuhle chvíli. Jo? Žádnej tenhle story, nic nezní na tom, že je ti 14 a tohle není v pořádku. Ale věřím tomu, že možná ta holka bude dospělejší než on v hlavě. Ale papír je papír. Jako vážně, mamka byla v práci, no to jo. Jako otec a já jsem byla jako matka. A vařila jsem, uklízala jsem, prostě všechno jsem dělala. Tím jako nechci říct, že zase jsem dělala úplně všechno a zase, že mě doma týrali. Prostě jsem dělala toho hodně a musela jsem starat o děti, takže se mi tak kdyby nějakým způsobem znechutilo. Jako já jsem měl dost podobně, nebo vám tady lhát, já jsem taky ségru ze školky vyzvednout a takový věc, že člověka to trošku vyléčí, jo, ale hej, děti jsou fajn, dokud ti nezvoní na barák, jakoby. I když vím, že bych tu zkušenost jako měla do budoucna, ale nechtěla jsem ty děti, ale poslední týdny, to zase jako začínám zase tak jako chtít ty děti. Já jak vidím ty malé haranty, tak mě to přejde vždycky, ale pak si řeknu na druhou stranu, že pokud z toho vyroste někdo jako já, tak jako je to super. A teď si představ, že z toho vyroste holčička, která ti ve 14 přivede domů 22-letýho týpka, po 13. Jako nebyl bych nadšenej, vám říkám. A týpek asi potom taky ne. Oh, můj bože, co to si ti vyroste Ondra Vlček, ty pičo, no hotovo. A spíš někdo jako já. No to nevím. Super mi tvoje zuby, tak nevím, no. Ne. Tam růstí za ty za zuby, no budíš. Přitom to lepidlo mezi zuby, Evžu o tom dělala video, super věc. Ne, takže začala jsem tak jako trochu chtít. No a když teda k tomu počtu, tak jsme chtěli 2 nebo 2 děti, jednu holčičku, nejlépe a jednou chlapečka. No řekni ty jména. Karolína. Ano. A Dominik. Dominiček. Takže to byly naše takové jména, na kterých jsme se tak trošku zhodli. Na druhou stranu nevím, jestli by nebylo lepší mít něco, jak se říká, exotičtějšího. Takže, že máte exotický vztah, nekurvěte ten život i ten dětem potom, okej? Okay. Jestli dáš nějak otřesný jméno dítěti, Ondrove, tak jsi fakt tragéd, jakoby. Stačí, když si tě pak vygoogli a uvidí, co se tady dělo za věci. No, a ne takové jméno, které má každý, víš jak. Jasně, no, ale takže nad tím jsme taky uvažovali, na no. Na druhou stranu zase jako dopředu hodně uvažujeme. No to jo, no. Takže jako zase už máme naplánované jména, tyjo, svatbu, všechno a... A není to tak, že už bychom měli naplánované místo, jo, té svatby a dokonce i termín, to se zase nemusíte bát jenom. Mně prostě přijde ujetý takovýhle věci prostě plánovat se 14-letou holkou, když tě prostě tolik, kolik ti je on. No já pochopím, kdybys byl ve stejném věku. Jo, tak dobrý, máte nějaký životní sny. Ale tohle je fakt ujetý, hodně ujetý. Hodně. Takhle moc ujetý to je, ale whatever. To bude teda pro Ondru girlfriend take úplně všechno, bylo to doopravdy jako rollercoaster emocí, byl to doopravdy bizár, jako těžký, obrovský a nepochopitelný pro mě bizár. Já vás teda poprosím na to video 5000 lajků, pokud jste tu nový, tak se přihlašte k odběru, vypadá jako od Petr 10, ať je na ten chleba, ať je ten guop, jak to dneska říkají ty rapeři, taky komedie, ty píčo, ale whatever. Vidmáne jako od Petr 10, odkaz dole v popisku, like, odběr, zvoneček a uvidíme se zítra u dalšího videa. Zatím, čus.